No ahoj Vašku. Dobré ráno. Čau kočičko, jak se máš? Dobře, nádherně. Přátelé, toto je Vašek, který pochází z města Králík a je to vlastně můj nevlastní táta, který mě vodil do školky, když mě byly 2 roky a rád by se vyjádřil k cestopisu Zkus cestu s Dagmar. No, rád bych řekl, že tato knížka mě tak zaujala, že bych si přečet třeba i 2krát. Nikdy jsem v životě nečet knížky a tuhle knížku jsem si přečet celou a můžu vám říct, že to je tak dojemný a tak to na člověka zapůsobí, že je to prostě neuvěřitelný. Já ti moc děkuju a mám tě moc ráda. Tebe taky. Babi, můžeš? Jak se ti líbila knížka? Tak ta knížka se mě líbí a budu číst dál. Moc ti děkuji a mám z toho velikou radost. Přátelé, toto je moje nevlastní babička, které je 98 let a starala se o mě, když mě byly 2 roky. Moc vás zdravíme z města Králík. Babičko, já ti přeju hlavně hodně zdraví a ať se máš každý den čím dál lépe. Tak ahoj Dášenko a opatruj se, jo? Ať se ti daří. Ahoj. Čau.